tobě se líbí, veď? Vlastně se nepnu. A do toho se mi líbí jeden kluk. Já nevím, co si o tom mám myslet. Ale i tak stejně jsem měla pravdu, tak povídej, přeháněj. Je hrozně hodný, je gentleman. Známe se jenom chviličku. Vole, ty jsi se zamiloval. Já ti zpracuju a bude jenom a jenom tvoje. U tohohle jsem opilý nebyl. Děkuji, že jsi mě sem dneska vzal. Pro tebe vždycky to nejlepší. Láska. Příšerné pouto. A přitom se dá tak snadno přetrhnout. To je nějaký stupidní test, nebo co? O čem to sakra teď mluvíte? Ty jo. Hajzle! Stačí se chytit nesprávného člověka. Byť jen na chvilku. Pak už si nejste jistý ani dechem. Já jsem dřív s Lukášem taky chodila. Tohle je realita. Žádná pohádka.